teďka King. Acha jo, přes zeď tady můžu. Je také trošku dál a se sednout. My jsme tady. Psi. Tady ten týpek, to je tady stejná koko. To je sídlo, tady toho týpka mezi náma pomalu zabijí. Bacha, oni povinkeš na tu gate, jo? Patrně. Ale půjde engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě, máte lidi na frontu. Pojďte víc soutu, pojďte víc soutu, devky, držíme to, a pojďte skrz tu gateu. Klikněte skrz tu gateu do nich. Zapíte se, oni dosáhli ve stavem, pojďte se odvést za nima. A půjdeme další engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě, se sedni za nima a Rašíde, sedni, bacha, oni půjdou engage do nás, buďte tady s devkama, oni se budou, dívat se na nás. Jdeme. Jsme v nich. Pojďte k tomu southeastu. Dávám nightu, pojďte s nima. Ten další engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě, na tu gateu, je to huge, nice, a tlačíme out. Už jsou víceméně broken, chaseujte to. Za 5 sekund stahuju na vestu, jo? Za 3? No, nedostanu se tam, utík. Už raně, už to catchujte. Tady je chariota, ještě od nich. Je dismountla? Zabij tu chariotu, nasednout a zabij tu chariotu. Tady je chariota, já jenom nestihnu. Nestihám ji. Namountil. Máš to Marko toho týpka? Ještě tady máme healera, co